Posloucháte Bleskové zprávy na Svobodném rádiu. Ze studia Kladnova zdraví Soňa Zikmundová. Pěkný den, vážení a milí posluchači, vítám vás u zpráv. Dnes máme 11.12.2020. V první části zpráv si dáme několik informací ze Sputniku z Nové republiky, poté přejdeme na výběr ze svodky od Boženky Weitingerové a nakonec se zatočíme na politickém kolotoči doktora Ivana Davida. A mimochodem, skladbu, kterou posloucháte, je od Fonetixu, kde hraje mimochodem také Robert Dežák. To byla jenom informace trošku mimo. První zprávě zabrousíme do koronavirového světa. Je to informace opravdu zajímavá. AstraZeneca bude používat komponent ruské vakcíny Sputnik 5 při klinických zkouškách své vlastní vakcíny. Společnost AstraZeneca se rozhodla použít jednu ze dvou složek ruské vakcíny Sputnik 5 v dalších klinických studiích své vlastní vakcíny, které začnou do konce letošního roku. Po obdržení výsledků o vysoké účinnosti ruské vakcíny Sputnik 5 na úrovni přes 90% navrhl Ruský fond přímých investic RDIF a Ústav epidemiologického a mikrobiologického výzkumu Nikolaje Gamaleji 23. listopadu 2002 společnosti AstraZeneca použít jednu ze dvou složek lidských adenovirových vektorů ruské vakcíny Sputnik 5 v klinických studiích vakcíny AstraZeneca. Společnost AstraZeneca přijala návrh RDIF a do konce roku 2020 zahájí klinické studie své vakcíny v kombinaci s adenovirovým vektorem Sputnik 5 26. sérotypu. Výsledkem studie bude to, že odborníci společnosti AstraZeneca prozkoumají potenciál pro zvýšení účinnosti své vlastní vakcíny pomocí kombinovaného přístupu. Vakcína Sputnik 5 je jednou z nejúčinnějších a nejbezpečnějších vakcín na světě díky jedinečné technologii kombinace dvou různých vektorů založených na lidském adenoviru. Umožňuje silnější a dlouhodobější imunitní odpověď ve srovnání s vakcínami používanými stejný vektor pro dvě injekce. Schéma využívající dva různé adenovirové vektory pro primární a sekundární imunizaci je jedinečný a zásadní vývoj specialistů Ústavu epidemiologického a mikrobiologického výzkumu Nikolaje Gamaleji. Umožňuje vyhnout se imunitě vůči prvnímu vektoru, která se tvoří po první imunizaci, a tím pádem zvýšit účinnost druhé injekce a vytvořit dlouhodobou imunitu proti požadované nemoci. Mezi nejvýznamnějšími vakcínami proti koronaviru v současnosti má pouze Sputnik 5 technologii dvou různých vektorů. Návrh RDIF se stal příkladem iniciativního přístupu ruské strany, která nejenže vytvořila jednu z nejúčinnějších vakcín v dnešním světě, ale také navrhla použít vektory Sputnik 5 k vytvoření řady vakcín založených na technologii dvou vektorů. Kiril Dmitrijev, generální ředitel společnosti RDIF, prohlásil: unikátní příklad spolupráce mezi vědci z různých zemí při společném boji proti pandemii bude hrát rozhodující roli ve vítězství nad koronavirovou infekcí po celém světě. Ruská vakcína Sputnik 5 již během hromadného očkování zachraňuje životy lidí v Rusku. Rozhodnutí společnosti AstraZeneca provést studii s použitím jednoho ze dvou vektorů z vakcíny Sputnik 5 je důležitým krokem pro sjednocení úsilí v boji proti pandemii. Vítáme začátek nové fáze spolupráce mezi výrobci vakcín. Máme v úmyslu toto partnerství v budoucnu rozvíjet a doufáme, že zahájíme
koprodukci poté, co se v klinických studiích prokáže účinnost nové vakcíny. Doufáme, že náš příklad budou následovat i další výrobci vakcín. Tak jenom v krátkosti tento článek, doufejme, že bude s tím souhlasit i paní von der Leyenová, která nalila do AstraZeneca velké peníze. Ten nepřítel z východu se chová tímto způsobem. Doufám, že i náš establishment v České republice to ocení. V druhé části se budeme věnovat KSČM. Předseda Vojtěch Filip v pátek, tedy dnes na jednání výkonného výboru strany, uvedl, že nehodlá obhajovat svou pozici, vyplývá to z informací Práva. Je nutno připomenout, že stranický sjezd měl proběhnout už na jaře. Jeho svolání však překazila pandemie koronaviru. Náhradní termín také nevyšel. Brno nám nabízelo sjezd v listopadu. Projednali jsme 28. březen, sdělil Petr Šimůnek, první místopředseda UVKSČM. Sám Filip listopadový termín kritizoval, uvedl, že on byl první, kterému se onen termín nelíbil, ale nesvolám zasedání, dokud to nepovolí hygiena. Nedovolím riziko pokuty 3 milionů, dodal. Na výboru zaznělo též to, že by se mohl sjezd konat online formou, tedy prostřednictvím videokonference. K tomu měl však námitky Filip, jelikož by se podle něj nezajistila tajná volba. K tomu ještě nutno dodat, že po senátních a krajských volbách se po poradě úzkého vedení strany Vojtěch Filip rozhodl, že on i místopředsedové strany dají na jednání výkonného výboru KSČM k dispozici své funkce. Toto rozhodnutí mělo být reakcí na výsledek senátních a krajských voleb. V těch totiž komunisté neuspěli. Nutno podotknout, že tehdy Vojtěch Filip nevyloučil, že se na dalším sjezdu KSČM znovu bude ucházet o funkci předsedy strany. Právě po skončení senátních a krajských voleb se nechal Vojtěch Filip slyšet, že se jedná pro stranu o velkou ztrátu a historický volební neúspěch. Cituji, je evidentní, že jsme v této zkoušce neobstáli. Mrzí mě to, je mi líto, že naši kandidáti se nedostali do zastupitelstev v 9 krajích a přitom odváděli poctivou práci. Je vidět, že budeme muset změnit strategii, konstatoval v rozhovoru pro Právo. Dodal, že tento výsledek tak bude mít jistě dopad i do personálního obsazení. Musíme připravit volené funkcionáře na to, že bychom měli dát funkce k dispozici výkonnému i ústřednímu výboru. Je to logický krok, ale 7 týdnů před sjezdem nikdo nemůže utíkat, dodal tehdy. Rovněž tehdy okomentoval také samotné výsledky voleb. Podle jeho mínění se objevuje všude kolem strach z pandemie a lidé tak nevnímají to, co KSČM pro voliče udělala. Dále konstatoval, že strana není dostatečně schopná reprezentovat svou práci. V neposlední řadě uvedl, že ztráta více než 100 000 hlasů je zapříčiněná tím, že k volbám přišli jiní voliči. Samozřejmě je také problém, že strana má gerontologický úbytek. A v neposlední řadě důležitou roli hrají i její reprezentanti, jako například pan Jiří Dolejš. U něhož máte občas pocit, že není ve sněmovně za KSČM, ale spíše za TOP 09. Jeho prosazování progresivismu a modernismu, co se týká LGBT, sňatků jednopohlavních jedinců a jejich adoptování dětí, je toho příkladem. V další části bleskových zpráv se podíváme na svodku od Boženky Weitingerové, která je ze čtvrtka 10.12. z nočních hodin.
Zločinec s noži v rukou zaútočil na policisty ve Francii. Útočník byl policii znám již z dřívějška v souvislosti s radikálními názory. Proti Bidenovu synovi bylo zahájeno vyšetřování, proces vede federální prokuratura ve státě Delaware. Rusko propáslo vhodný okamžik ve vztazích s Ukrajinou. Byl zveřejněn zajímavý názor o tom, jaký chyb se dopustila ruská diplomacie, která nerozpoznala nebezpečí přechodu od studené do horké fáze Majdanu. Majdan začínal jako spiknutí proti Janukovičovi, které v tu chvíli nemělo nic společného s rusofobií nebo NATO. Šlo pouze o osobu prezidenta. USA proti Turecku kvůli Rusku. Erdogan se vyjádřil ke koupi S-400 a o Bidenovi. Turecký prezident prohlásil, že s Bidenem projedná napjaté vztahy mezi Tureckem a USA. Na skladě ukrajinské armády spálili várku neznámé vakcíny proti koronaviru. Vyplývá to ze zprávy o vojenské situaci v Luganské republice. Na východě Ruska došlo k silnému zemětřesení, epicentrum se nacházelo v Burjatsku, ale silné otřesy byly i v Irkutské oblasti. Trump se nevzdává a chystá něco velkého, stávající prezident USA plánuje něco neočekávaného a ohromujícího na den inaugurace nového prezidenta. Bělorusko zavírá hranice, zákaz pro občany Běloruska i pro osoby s povoleným pobytem vstupuje v platnost za 10 dní. Musková raketa na Mars explodovala při přistání, odklady startu nepomohly. Turecké televizi prohlásili, že Arménie musí Baku zaplatit 50 miliard dolarů, jinak dojde k anexi. Ale tentokrát už nejde o Karabach, ale o arménské území. Azerbajdžán počítá s tím, že Arménie nebude kompenzaci schopna vyplatit a navrhuje, aby se Arménie vzdala jižních území mezi Azerbajdžánem a Nachičevanem. Belgorodské oblasti v uvozovkách dekomunizovaly názvy ulic. Přejmenovány byly ulice Karla Marxe, Karla Liebknechta, Internacionální a další. Pozor, aby nedošlo k omylu. Nejde o Ukrajinu, ale o Rusko. Belgorodská oblast přiléhá ze severovýchodu k Charkovské oblasti Ukrajiny. Je to už horší než Pearl Harbor. V USA zaznamenali rekordní počet úmrtí na koronavirus. Američané Bůh ví proč srovnávají tyto cifry s počty obětí bitvy o Pearl Harbor. Osoby očkované vakcínou Sputnik 5 informovaly o množství protilátek. Výsledky se různí od 4-násobného překročení normy až po úplnou absenci imunoglobulinů. Vánoce v karanténě, co čeká ukrajinské gastarbeitery v Evropě. Evropská karanténa nadále nejvíce dopadá na příjmy zahraničních dělníků. Podmínky práce se zhoršují a navíc je hodně cizinců propouštěno. Francouzské úřady vyhlásily, jak hodlají zvítězit nad radikálním islamismem. Francouzská vláda představila návrh zákona o boji proti náboženskému extremismu. Koronavirus v Rusku, zemřelých je už 45 tisíc, počty nakažených nadále rostou značným tempem.
Ruský soud vynesl rozsudek nad oligarchou Lenurem Isliamovem za organizaci energetické blokády. Připomeňme, že v listopadu 2015 byly v chersonské oblasti na Ukrajině odpáleny sloupy elektrického vedení a na Krymu nastal blackout. Soud se konal za nepřítomnosti obžalovaného, protože se zdržuje na Ukrajině. Donbas, ukrajinská armáda zahájila palbu, armáda Doněcké republiky byla nucena odpovědět, bylo zaznamenáno prudké zvýšení palebné aktivity ze strany ukrajinských ozbrojenců. Chci vám připomenout vaše bezprostřední povinnosti, Mišustin vynadal svým ministrům, proč příslušná ministerstva a úřady ignorovaly situaci s růstem cen důležité produkce. V Jerevanu požadují demonstranti Pašiňanovo odstoupení, dochází k potyčkám s policií, zadrženo bylo několik desítek lidí, sociální napětí v arménské společnosti nadále roste. Osud ruské vakcíny Sputnik 5 v Turecku byl zveřejněn oficiální komentář Ruského fondu přímých investic. Nedávno ministerstvo zdravotnictví vydalo oficiální odmítnutí spekulací tureckého listu Haber Türk, že Turecko odmítlo vakcínu nakoupit. V moskevském metru pomohli policisté Alexej Orlov a Alesia Pojakova při porodu chlapečka ještě před příjezdem sanitky. Zvládli to na jedničku. Plavidla ruské vojenské námořní flotily a námořních sil NATO po 10 letech uskuteční společné cvičení. V okupovaném Mariupolu muž zajal rukojmí v bance a vyhrožoval, že je všechny odpálí výbušninou. V ruce přitom držel krabičku, ve které podle jeho slov měla být výbušnina skryta. Ukrajinský obranný průmysl bude rozprodán. V aukcích byly vyjmenovány podniky, které se mají začít prodávat. Nizozemsko prohlásilo 2 ruské diplomaty za nežádoucí osoby, oba musí opustit zemi. Podle informací AIVD jsou důstojníky ruské služby vnější rozvědky, kteří pracovali pod krytím jako akreditovaní diplomaté na ruském velvyslanectví v Hágu. Došlo k havárii na finské jaderné elektrárně, informuje o tom zpráva pro radiační a jadernou bezpečnost Finska. Jsme nuceni říci pravdu, Erdogan znovu kritizoval Macrona. Turecký prezident komentoval iniciativy Paříže ohledně uznání nezávislosti nepřiznané republiky Arkach. Jedná se samozřejmě o Náhorní Karabach. Putin velmi podrobně odpověděl na otázku, proč nebylo zahájeno trestní řízení v případu v uvozovkách otravy Navalného. Rusko nemá žádné indicie, které by vedly k sebe menšímu podezření, že došlo k trestnému činu. Pokud má Rusko zahájit trestní řízení, je nutné, aby Německo konečně reagovalo na oficiální žádosti ruských orgánů, poskytlo požadované informace a začalo spolupracovat. Prostě debilita. Kadyrov reagoval na sankce uvalené proti čečenským úředníkům a organizacím ze strany USA a Velké Británie. V Rusku odpověděli na vyhoštění ruských diplomatů z Nizozemska kvůli údajné výzvědné činnosti. Žádné důkazy pro svá obvinění nizozemská strana neuvedla. Takové zahrávání s Ruskem končí vždy zrcadlovou odpovědí. Budou vyhoštěni nizozemští diplomaté. Stané právo v Albánii. Protestující demonstranti zapalují v Albánii novoroční stromy kvůli zavraždění člověka za porušení zákazu vycházení. Ve čtvrtek 10. prosince začaly demonstrace poté, co policie zabila člověka za porušení zákazu vycházení.
Ukrajina bude trvat na stažení ruských vojsk z Podněstří. Ukrajinské ministerstvo zahraničí prohlásilo, že Kyjev podporuje teritoriální celistvost Moldávie. Maďarsko a Polsko v uvozovkách zachránili Evropu, napsal to šéf Evropské rady Charles Michel. Polsko a Maďarsko souhlasili s odblokováním rozpočtového plánu na léta 2021 až 2027. Detaily kompromisu nejsou zatím známy. Předpokládá se, že předmětem kompromisu bylo, že článek o uvozovkách mechanismu svrchovanosti práva vstoupí v platnost poté, co Evropský soud potvrdí, že odpovídá dohodám o Evropské unii, to je v nejlepším případě za několik let. Vážení posluchači, to byla poslední zpráva ze svodky od Boženky Weitingerové, ze které jsem vybrala skutečně ty důležité informace. A nyní se půjdeme zatočit na politický kolotoč doktora Ivana Davida. Máme tady první příspěvek, který má název Funkce prezidenta USA na prodej v pákistánských e-shopech. Při soudních sporech o falšování voleb prezidenta USA vyplouvají na světlo extrémní podivnosti, k nímž během voleb došlo. S ohledem na informaci, kterou jsem obdržel od kolegů z České sněmovny, podle nichž se poslanci Pirátské strany dožadují přednostního projednání jejich návrhu novely volebního zákona, které by do voleb zavedla více prvků digitalizace, jež se tolik neosvědčila v USA, považuji za nutné s nimi seznámit i své voliče. Na žádost advokáta Lina Wooda, zastupujícího kampaň úřadujícího prezidenta Donalda Trumpa, federální odvolací soud ve státě Georgia nařídil forenzní vyšetřování strojů německé firmy Dominion, které byly použity ke sčítání hlasů. Podle posudku dodaného soudním znalcem v oblasti informačních technologií byla data o počítaných hlasech přes internet nelegálně posílána nejen do německého ústředí firmy Dominion ve Frankfurtu nad Mohanem, ale i na cloudové platformy v Kanadě a dokonce Pákistánu. Volební zákon státu Georgia přitom výslovně zakazuje, aby sčítací stroje byly připojeny k internetu, a to právě z důvodu zabránění rizika hackerského napadení voleb. Přesto podle soudního znalce volební data putovala z USA na servery umístěné v několika zemích. Nejpikantnější částí posudku je informace, podle níž byla data o hlasování zpracovávána na platformách, na nichž sídlí řada e-shopů, z nichž některé v minulosti čelili soudním žalobám za hackerské krádeže dat o platebních kartách zákazníků. S jejich pomocí pak hackři kupujícím vykradli bankovní účty. Stejný problém byl doložen i u sčítacích strojů použitých při prezidentské volbě ve státě Wisconsin, Pensylvánie a Michigan. V těchto státech se advokátům volebních úředníků zatím daří procedurálními kličkami zdržovat připuštění výsledků forenzního vyšetřování jako důkazu ve volebním sporu. Proti těmto právním fíglům znemožňujícím řádný soudní přezkum volebních podvodů podala k nejvyššímu soudu USA procesní stížnost bývalá generální prokurátorka Sidney Powell, která jako advokátka zastupuje kampaň Donalda Trumpa. Úřadující US prezident včera ohlásil, že se přidává k žalobě státu Texas proti státům Georgia, Michigan, Pensylvánie a Wisconsin, které protiústavní změnou zákonů provedenou formou rozhodnutí státních úředníků umožnili volit desítkám tisíc mrtvých lidí bez občanství USA nebo vícenásobné počítání hlasů pro kandidáta v uvozovkách demokratické strany Joe Bidena. K žalobě proti nelegálním změnám volebních pravidel, které umožnily volební podvody, se přidaly i státy Missouri, Alabama, Arkansas, Florida, Indiana, Kansas,
Louisiana, Mississippi, Montana, Nebraska, Severní Dakota, Oklahoma, Jižní Karolina, Jižní Dakota, Tennessee, Utah a Západní Virginie. Prezident USA Donald Trump včera ohlásil, že jeho advokáti podali k žádosti o připojení se k žalobám 21 států vedených generálním prokurátorem Texasu žádost o použití institutu v uvozovkách certiorari. Jde o nouzové opatření, kterým v případě hrozících závažných škod velkého rozsahu může nejvyšší soud USA převzít rozhodování o sporech, které jsou ještě projednávány soudy nižší instance. Za normálních okolností ve většině případů funguje nejvyšší soud USA jako soud poslední instance, který rozhoduje o odvolání proti rozhodnutí nižších soudů. Výjimkou jsou spory mezi státy, v nichž je nejvyšší soud USA prvoinstanční a jediným soudem, který je může rozhodovat. S ohledem na to, že se blíží datum 14. prosince, kdyby se měli sejít volitele v jednotlivých státech a odevzdat hlasy pro některého z kandidátů na prezidenta a viceprezidenta, které pak budou zaslány předsedovi Senátu Kongresu USA k finálnímu součtu, požádali Trumpovi advokáti nejvyšší soud USA, aby se ujal i žalob proti falšování voleb projednávaných zatím soudy nižšího stupně. Nakonec by stejně musel rozhodovat o případných odvoláních, takže použití institutu certiorari by umožnilo ušetřit čas. Generální ředitel firmy Dominium Thomas Farwell si podle sítě lokálních novin The Epoch Times veřejně stěžoval, že soudní žaloby na podvody, k nimž měly být zneužity sčítací stroje dodané touto firmou, podnik těžce poškozují. Lidé na ulicích nadávají našim zaměstnancům a několik z nich bylo spoluobčany veřejně popliváno, konstatoval Farwell. Dodal, že na kapotu jednoho z firemních vozů se někdo v noci vykálel. Těmto koncům by nás mohla přivést iniciativa frakce zelených v Evropském parlamentu, kteří navrhují, aby EU vytvořila společný volební kodex pro všechny členské státy. V něm by se podle frakce, jejímiž členy jsou europoslanci za Piráty, měli v maximální míře prosadit digitalizace voleb. Naše frakce Identita a demokracie, v níž působí europoslanci zvolení za SPD v ČR, návrh zelených jednohlasně odmítla. Vážení posluchači, a máme tady další příspěvek. V podstatě je tam stejné téma, a sice podvody ve volbách. Název článku je: cenzory najaté Facebookem na blokování informací o volebních podvodech v USA spolufinancuje komunistická strana Číny prostřednictvím platformy TikTok. Prvotřídní skandál odhalil včera večer tým investigativních novinářů, v němž se sešli zástupci největší tiskové agentury světa Reuters a sítě sdružující americké lokální noviny Epoch Times. Společně zveřejnili informaci, že společnost Lead Stories, kterou sociální síť Facebook najala na takzvanou kontrolu faktů, současně financuje čínská firma TikTok. Platformu TikTok majetkově ovládá čínská firma ByteDance. Její zakladatel Wai Ming Zheng je členem komunistické strany Číny a nikoli řadovým, patří k takzvaným páteřním kádrům, které jsou s pomocí stipendií placených čínským státním rozpočtem vysíláni studovat na západní univerzity a na praxe v západních podnicích. Z jejich řad bývají vybíráni agenti tajné služby. TikTok je již téměř 2 roky předmětem zájmu amerických zpravodajských služeb. Investigativcům se zřejmě z těchto zdrojů podařilo získat s Hangem podepsaný závazek, podle nějž se jeho společnost zaměří na
uvozovka. Posílení práce na budování komunistické strany, uskutečňování vzdělávání všech zaměstnanců o základních socialistických hodnotách a správném vedení veřejného mínění. Jinak řečeno, závazek provádět cenzuru tak, aby to vyhovovalo zájmům v Číně vládnoucích komunistů. Nejskandálnější na včera zveřejněných zjištěních je fakt, že právě tuto firmu Facebook najal, aby vyhodnocovala pravdivost zpráv o volebních podvodech spáchaných při letošních prezidentských volbách v USA. O tom, že se Číňany placení cenzoři pořádně činí, se může přesvědčit každý, kdo nahlédne na facebookové stránky úřadujícího prezidenta USA Donalda Trumpa nebo členů týmu právníků, kteří jej zastupují při volebních sporech. Kontroloři v uvozovkách pravdivosti obsahu na Facebooku cenzurovali nejen stránky úřadujícího prezidenta USA, ale i federálního kongresu a kongresu států, které přešetřují volební podvody, a rovněž úřadů generálních prokurátorů států, které se přidaly k žalobě státu Texas, k nejvyššímu soudu USA a státních kongresů 21 států, které je tímto úkolem pověřily. Stránky nejvyššího soudu USA, který projednává několik ústavních stížností na falšování prezidentské volby, jako jedny z mála zatím unikly označení v uvozovkách dezinformační zdroj, a tohoto čínského v uvozovkách krtka, jak jsou v komunitě zpravodajských služeb označováni zakonspirovaní agenti cizí tajné služby. Ověřovači faktů v uvozovkách si zatím troufli pouze na soudy nižší instance. Jejíž informace o projednávaných soudních žalobách byly na základě pověření od Facebooku přetahovány plakátkem s textem, podle nějž se osobní i korespondenční volby v USA dlouhodobě těší velké důvěře občanů USA. V současné situaci to na první pohled vypadá jako černý humor. Facebook to však za vtip nepovažuje. V případě prezidenta USA cenzoři blokují i informace, které souvisí s jeho běžnou pracovní agendou, včetně sdělení, že se pod zprostředkováním USA podařilo dosáhnout navázání diplomatických vztahů mezi Marokem a Izraelem. Toto oznámení Bílého domu cenzoři přelepili štítkem s textem: Joe Biden je předpokládaným vítězem voleb prezidenta USA v roce 2020. Marně si lámu hlavu nad tím, co má tohle společného s kontrolou faktů. Takto masivní napadání informačních služeb, federálních orgánů i ústavních institucí jednotlivých států USA se doposud nepodařilo žádné tajné službě světa. V tomto případě však jde o fakta zveřejněná a ověřená špičkovými investigativními novináři. Není náhodou, že čínská tajná služba nasadila jednu z firem, kterou personálně podle Epoch Times ovládá, právě na kampaň proti Donaldu Trumpovi, který obhajuje prezidentský mandát. Úřadující prezident USA během svého prvního funkčního období zavedl v obchodní sféře řadu opatření od zvýšení cel až po omezení dovozu polotovarů a výrobků z Číny. Tato opatření směřují k návratu pracovních míst do USA, která byla kvůli levné pracovní síle a možnosti nedodržovat ekologické a bezpečnostní předpisy nadnárodními korporacemi přestěhovány do Číny. Druhým aspektem Trumpovy politiky je ochrana zájmu národní bezpečnosti, aby výroba tanků a letadel nebyla závislá na dovozu oceli a hliníku z potenciálně nepřátelské země. Z této aféry se může vyklubat největší špionážní skandál v dějinách USA. Pracovníci, kteří se účastnili cenzurování informací poskytovaných veřejnosti prezidentem USA, zákonodárnými sbory a soudy, mohou čelit obžalobě z vlastizrady a porušování ústavy USA, která v prvním dodatku cenzury zakazuje. Není bez zajímavosti, že na založení firmy Lead Stories se v roce 2015 účastnil kromě belgického
vývojáře webových stránek Martina Schenka a dvou právníků z Floridy a Colorada i veterán televize CNN Ellen Duke. Většinu zaměstnanců, kteří pracují na uvozovkách ověřování faktů, tvoří bývalí zaměstnanci televize CNN, která je obsahově jednoznačně na straně demokratické strany. Na základě označení v uvozovkách dezinformace, které tito cenzoři přisoudili informacím o volebních podvodech, byly mazány příspěvky milionů uživatelů Facebooku. U informací poskytovaných veřejnými institucemi a prezidentem USA byl po jejich zásahu mnohonásobně snižován jejich obsah. Leonid Brežněv, první tajemník UVKSSS, ani nesnil, že by se něco podobného mohlo někdy podařit sovětské tajné službě KGB. Chtěl bych vidět, jak se bude tvářit eurokomisařka Věra Jourová, která sedí v europarlamentu za ANO, až se tuto informaci dozví. Minulý týden po dohodě s Facebookem předložila takzvaný digitální balíček novelizující řadu nařízení Evropské unie. Jeho cílem je legalizace cenzury v Evropské unii, protože se považuje za EU profesionálku. Zřejmě si nepřipustí, že dělá čínské tajné službě užitečnou idiotku, což je termín, jímž označila občany šířící informace, které nejsou příznivé pro EU, což podle ní slouží Rusku k rozvracení Unie. Tak to je opravdu bomba. Obchodní válka mezi USA a Čínou hoří už delší dobu a samozřejmě, že se jedná o to, aby Číně zůstalo co nejvíce pracovních míst. Donald Trump má opačný záměr. A to je ten problém. Vážení a milí posluchači, to byla poslední zpráva dnešních bleskových zpráv. Ze studia Kladno se s vámi loučí Soňa Zikmundová a Martin Dukát. A protože je pátek, tak vám přejeme příjemný poslech dalších pořadů a také pěkné prožití víkendu. Mějte se moc fajn a brzy naslyšenou.